Ahoj lidi, dneska budeme natáčet Toka Voka, part 1. A můžeme začít. Nevím, jestli máte teda ten update, ale já ho mám. A já jsem si myslela, že ten nový update, jako ty věci jsou hezký, ale ten nadpis jako na A. Takže lidi, já nemám udělaný ještě ten modrý, ale jinak už tyhle mám udělané. A rozhodla jsem se, že půjdeme bydlet do toho růžovo-fialového. Takže jdem na to. A bude tam vlastně rodinka a bude jako dělat prostě rodinku, jo. Je to jako šťastná nová